nás je slabá. Z toho vidíš. A tady vidíte krásně pobřeží Maroka. Trošku to s náma houpe. Závěr na hříko. Vážení cestující, dámy a pánové, nyní už přeletáváme Gibraltar a za okamžik poletíme po africkém kontinentu Maroko směrem na Rabat, Casablanca, Agadir. Do cíle naší cesty. Přistání 17.51 ukazuje nyní palubní počítač. Když už to měl, už to měl. Když jsem gentleman, just we are flying the Gibraltar channel. We continue via Rabat, Casablanca to destination Lanzarote. We expect landing time 10 minutes. 5 p.m. 10 minutes to 5 p.m. We are landing.